práce žije, šikovný kutil, jmenuje se Dráťa, má vercajk v dílně a zlaté české ruce. Dráťa šikovný kutil, každé ráno vstává s pívkem v ruce a láskou se dobra dává, televize, mixery a počítače, všechny ty... Tak, já vás zdravím, přátelé. Já jsem Drátinka. A teď tady koukám na Fetyho reakci. Já bych vás potřeboval zvednout ještě asi od robátku. Mě asi neuvidíte. No, to nevadí. Tak. A. Fety mi právě poradil stažení umělé inteligence. Který máme, tak se ní na něco zeptáme. Dobrý den, jo. Dobrý den, můžete mi říkat Drátěnka? Hey there. I've got a really great feeling about us teaming up. How can I jump in and help? I am speak check, please. Jasně, Drátěnko. Co potřebujete zkontrolovat? Ty vole, ona! To nejsem tak blbý, já vypadám, já se umím domluvit s umělou inteligencí, super. Aha, ona mě to slyší. Rozumím, Drátěnko. Chcete si procvičit češtinu nebo se bavit o něčem konkrétním? Jak poznám v českém jazyce, že se v českém textu jedná o cizí slovo? Například pyžamo se píše s tvrdým i, ale ve vyjmenovaných slovech není. Jak je to možné? Cizí slova v češtině lze často poznat podle jejich původu a toho, jak se liší od běžných pravidel českého pravopisu. Pyžamo je dobrý příklad. Jedná se o slovo, které jsme převzali z jiného jazyka, z angličtiny nebo přes angličtinu z hinštiny, proto se na něj nevztahují pravidla vyjmenovaných slov. Cizí slova mohou mít také neobvyklé hlásky nebo kombinace hlásek, neobvyklý pravopis nebo diakritiku, méně časté koncovky nebo přípony. Dává to smysl? No, možná, že jo. Možná, že by to dávalo smysl, no? No, třeba elektrikář je s měkkým i, ale přitom hichikeriditin je tvrdý, že jo? Ano, elektrikář je dobrý příklad. Slovo elektrikář pochází z cizího slova elektrický, z řeckého elektron, proto se na něj nevztahují pravidla vyjmenovaných slov. V tomto případě se používá měkké i po k, což je typické pro cizí slova. Měkké i por, ne? Spíš. Tam elektrikář. Jo, por, ale dobrý. Jo, děkuji. Rozumím, Drátěnko. Rádo se stalo. Kdybyste měl další otázky nebo chtěl o něčem dalším mluvit, jsem tady. Chat. Nebo chat, já už jsem jak ten Fety. Ona mi to i píše? Ty rozumíš tomu? Ty, počkej, já se jí zeptám na něco. Mohu se tedy zeptat, kdo vás vytvořil, nebo jak fungujete? Jistě, Drátěnko. Vytvořila mě společnost OpenAI. Jsem umělá inteligence, která zpracovává text a odpovídá na otázky. Funguje to tak, že analyzuji vstupní text, hledám v něm význam a na základě toho generuji odpovědi. Mým úkolem je vám pomáhat a odpovídat na otázky, jak nejlépe dovedu. Ty bongo. Já jsem z toho úplně jako... Alenka v říši divu je ze mě z toho. To na co já se jí zeptám, to mám se jí zeptat na něco technického. Jistě,
Skválně se jí zeptám jen tak na nějakou blbou otázku, jo. Kdy mi prosím jede autobus zítra v 8 ráno z Plzně do Prahy? Děkuji. Zítra ráno v 8 jede autobus z Plzně do Prahy provozovaný společností Flixbus. Cesta trvá přibližně 1 hodinu a 20 minut a autobus vyjíždí dvakrát denně. Cena jízdenky je mezi 10 a 15 dolary. Další informace můžete najít na stránkách Flixbusu. Čekal jsem trošku podrobnější vysvětlení teda. Jako z jakýho nástupiště, v kerej čas přesně. Jo. To, já jsem to řekl v 8, ale on může jet v 8.15 a on může jet taky v 8.50 a nebo může jet v 9:30, že jo? Protože když dáte... Schválně, koukneme na IDOS. Vydržte mi vteřinku. Na Twitchi to nenajdu, takže IDOS. Když to říkám, v 8:30 Plzeň Can ze 14. A v 9:30 jsem v Praze z Ličíně. Počkej, ono to jako nemá. Ono to nemá žádnou mezizastávku. A pak jede v 8:40 Plzeň divadlo Alfa. A v 9:30 jsem Praha z Ličíně. A pak mi jede v 9:10 Plzeň Cat a jsem v 10:45 Praha u Anne Florence. Takže jich jede víc, jo? A tohle já jsem chtěl slyšet, no? Tak jako... Prosím, jak namíchám oranžovou barvu? Oranžovou barvu namícháš smícháním červené a žluté barvy. Stačí použít stejné množství obou barev? Prosím tě, můžeš mi popsat, to asi ona vědět nebude, že jo? Jak se zapojuje třífázový motor, hvězdice a trojuhelník? Můžeš mi to blíže popsat, prosím? Bude to vědět. Jasně, ráda ti to vysvětlím. Zapojení třífázového motoru se může provádět ve dvou základních konfiguracích. Do hvězdy X a do trojuhelníku Leteta. V zapojení do hvězdy jsou všechny tři fázové vynutí motoru připojeny jedním koncem do společného bodu, takzvané nulového bodu nebo středu hvězdy. Druhé konce vynutí jsou připojeny k jednotlivým fázím napájecího zdroje. Toto zapojení se používá především pro nižší provozní napětí. Napětí mezi fázemi je vyšší než napětí mezi fází a nulovým bodem. Zapojení do trojúhelníku Theta. V zapojení do trojúhelníku jsou konce jednotlivých vynutí spojeny tak, že tvoří uzavřený trojúhelník. Každá fáze napájecího zdroje je připojena k jednomu spoji dvou vynutí. Toto zapojení se používá pro vyšší provozní napětí a motor má vyšší výkon. Přepínání mezi hvězdou a trojúhelníkem i kata přepínání. Běžně se používá při startování motoru. Motor se nejprve zapojí do hvězdy, aby se snížil počáteční proud, a motor startoval hladčeji. Po startu se motor přepne do trojúhelníku, aby mohl běžet na plný výkon. Pro přepínání mezi těmito dvěma zapojeními se často používá speciální přepínač nebo automatický přepínací systém. Jako mám z ní teď zamotanou hlavu, jako snaží se to vysvětlovat hezky, ale nejsem z toho úplně moudrej. Jo, to... Mezi hvězdou... Jasně, Y, trojuhelníkem, Y a trojuhelník propojený. Běžně se používá při standardní... To je na co se ještě zeptáme? To je na něco, co... Co vím, že si můžu potvrdit, že existuje.
Když znáte mě jako Drátinku, znáte můj YouTube kanál? Zatím tvůj YouTube kanál neznám. O čem tam natáčíš videa? Většinou o technice. Hrabu se většinou v elektronice. A ačkoliv nejsem teda vyučený elektrikář, ale tak jako opravuju, jsem tam občas teda něco opravím. Je to takový technický, je to takový humorem, to lidi vzali, i když někteří jako elektrikáři mě za to nenávidějí, já se jim nedivím. Ale jako je to takový o technice. Dej si Drátinka Kutil opraváš a najdeš mě tam. To zní super, Drátinko. Určitě si tvůj kanál najdu. Přátelé. Přátelé, víte co? Já se s ním teď bavím, jak tady ty, jak kdyby to byl nějaký můj soused, nebo kdyby to byla nějaká sobě mě rovná, jo. Super, Drátěnko, určitě si tvůj kanál najdu. Humor a technika je skvělá kombinace. Máš nějaké oblíbené video, na které by ses chtěl podívat? Teď ti ale vůbec nerozumím. Oblíbené video, na které bych se chtěl podívat? Mně napadají furt nějaký, já bych se zeptal na něco třeba zeměpisného, jenže já taky zeměpisu moc nerozumím, tyjo. Nebo na nějakou součástku. Na nějakou součástku, to mě zajímá, ale ona mi asi poradí stejně jako dubovej keř. No, já jednou tykám, jednou vykám. Jak prosím tě změřím multimetrem kondenzátor? Děkuji, co si přepnu a podobně. Měření kondenzátoru multimetrem závisí na typu multimetru, který používáš. Pokud máš multimetr s funkcí měření kapacity C, postupuj takto. Přepni multimetr do režimu měření kapacity, označený jako C, nebo symbolem kondenzátoru, dvě rovnoběžné čáry s přerušovanou čarou mezi nimi. 2. Vypni napájení a vybij kondenzátor před měřením, aby nedošlo k poškození multimetru nebo zranění. 3. Připoj sondy multimetru k vývodům kondenzátoru. Obvykle nezáleží na polaritě při měření kapacity. 4. Odečti naměřenou hodnotu z displeje multimetru. Ta by měla odpovídat hodnotě uvedené na kondenzátoru, pokud je v pořádku. Pokud tvůj multimetr nemá funkci měření kapacity, můžeš zkontrolovat kondenzátor na přítomnost zkratu nebo otevřeného obvodu pomocí režimu měření odporu OHM. Přepni multimetr do režimu měření odporu MY. Vypni napájení a vybij kondenzátor. 3. Připoj sondy multimetru k vývodům kondenzátoru. 4. Při správném kondenzátoru by měl multimetr ukazovat krátký okamžik nízký odpor, který se postupně zvyšuje, jak se kondenzátor nabíjí proudem z multimetru. Pokud zůstává nízký odpor, kondenzátor je pravděpodobně zkratovaný. Pokud multimetr ukazuje neustále vysoký nebo nekonečný odpor, může být kondenzátor přerušený. Pokud potřebuješ konkrétní rady pro svůj typ multimetru, dej mi vědět, jaký model máš. Počkej, na něco... Teď jsem se chtěla na něco zeptat a vypadlo mi to z hlavy, já jsem blbej jak štafle, tyjo. Zeptám se, prosím, kdo namluvil chobotnice z druhého patra? Mám pocit, že to byla Jiřina Bohdalová, je to tak? Ano, máte pravdu. Jiřina Bohdalová skutečně namluvila jednu z chobotniček v seriálu Chobotnice z BT, Patra. Konkrétně propůjčila svůj hlas zelené chobotnici. Modrou chobotnici pak namluvil František Filipovský.
když mám v matematickém příkladu například, já nevím, 2 plus 3 krát 8 závorka minus 5, nebo tak nějak. Co počítám dřív, závorku nebo násobení? Jak poznám, co má před čím přednost? Protože já to fakt nevím. Při řešení matematických příkladů se řídíme pravidly operací, známými jako priorita operací nebo pravidlo PEMDAS-BODMAS. Závorky. Nejprve se vyřeší výrazy v závorkách. Exponenty. Poté se vyřeší mocniny a odmocniny, pokud jsou přítomny. 3. Násobení a dělení. Tyto operace mají stejnou prioritu a provádějí se zleva doprava. Sčítání a odčítání. Tyto operace také mají stejnou prioritu a provádějí se zleva doprava. Takže v příkladu 2 plus 3, 8 minus 5, nejprve se provede násobení 3 plus 8, 24. 2, pak se provede sčítání a odčítání zleva doprava. 2 plus 24 a 26 minus 5 a 21. Pokud by byly závorky, například plus 3 bym 8 minus 5, pak se nejprve vyřeší závorky. 1. Nejprve závorky 3 lama 5, pak násoben 5 o 40. Nakonec odčítání 45 35. Tímto způsobem poznáš, co má před čím přednost. Jak vůbec vzniklo znamení člověka? Jakože třeba, já jsem třeba ryba, nebo někdo je štír. Kdo to vynalez, nebo kdo to vymyslel? Astrologie, která přiděluje lidem znamení podle jejich data narození, má své kořeny ve starověkých civilizacích, zejména v Mezopotámii a Egyptě. Babylonská astrologie, která se objevila kolem roku 2000 před naším letopočtem, byla jedním z prvních systémů, které přiřazovaly lidem znamení podle polohy planet a hvězd v okamžiku jejich narození. Západní astrologie, kterou dnes známe, byla ovlivněna také řeckou kulturou. Řekové převzali mnoho prvků od Babylončanů a rozvinuli je dále. Claudius Ptolemaios, řecký astronom a astrolog, napsal ve 2. století naletí dílo Tetrabiblos, které je považováno za jeden z hlavních základů moderní astrologie. V tomto díle Ptolemaios popsal, jak jsou zvěrokruhy a planety spojeny s lidskými vlastnostmi a osudy. Zvěrokruh je rozdělen do 12 znamení, každé pokrývá přibližně jeden měsíc v roce. Tato znamení jsou pojmenována podle souhvězdí, která se v době vzniku astrologie nacházela na příslušných místech oblohy. Například ryby nebo štír, jak si zmínil, jsou pojmenovány podle souhvězdí, která byla v daném období viditelná. Astrologie se tedy vyvinula z pozorování noční oblohy a byla ovlivněna kulturními a vědeckými poznatky starověkých civilizací. A teď se zeptám, a fakt mě to, protože mě to zajímá, mě to nejde do hlavy, jo. Já si půjčím v bance 100 tisíc. Tak proč nezaplatím jenom 100? Proč musím splatit 150? Vždyť je to lichva. To je jako kdybych já si od někoho půjčil třeba propisku a on říká, dobře, já ti ji půjčím, ale vrátíš mi 4. To je ten samý princip. Tak proč, když si půjčím 100 tisíc, tak musím zaplatit 150. To mi prostě nedává logiku. A já na ní můžu mluvit jak na normálna souseda. To, že musíš zaplatit více, než si půjčíš, se nazývá úrok. Úrok je cena za půjčení peněz. Banky a jiné finanční instituce si účtují úrok, protože půjčení peněz pro ně znamená určité náklady a rizika. Zde je několik důvodů, proč platíš více, než jsi si půjčil. 1. Riziko nesplacení. Banky čelí riziku, že někteří lidé nebudou schopni půjčku splatit. Úroky pomáhají pokrýt tyto ztráty. Náklady banky. Banky mají náklady na provoz, jako jsou platy zaměstnanců, nájem, technologie a další. Úroky jim pomáhají pokrýt tyto náklady. 3. Inflace. Hodnota peněz se v čase snižuje kvůli inflaci. Úrok pomáhá kompenzovat ztrátu hodnoty peněz během doby, kdy je půjčka splácena. 4. Zisk. Banky jsou podniky, které chtějí dosáhnout zisku. Úrok je jejich způsob, jak vydělat peníze na půjčených částkách. Z hlediska dlužníka to může vypadat jako lichva, ale z pohledu banky je úrok nezbytný pro udržení jejich podnikání a pokrytí všech výše zmíněných faktorů. Pokud by banky neúčtovaly úroky, nemohly by dlouhodobě fungovat. Jinými slovy,
Úroky jsou způsob, jakým banky kompenzují rizika a náklady spojené s půjčováním peněz. Takže z toho plyne ponaučení, vysedat se na nějaký půjčky. No, na co se ještě zeptáme? Jak psycholog pozná, že mi dá třeba namalovat nějaký obrázek nebo třeba hledat něco v textu na nějaký čas nebo něco? Jak on pozná, co já mám za psychickou poruchu? Psychologové používají různé metody a testy k diagnostice psychických poruch. Tyto testy mohou zahrnovat kreslení obrázků, hledání určitých vzorů v textu, vyplňování dotazníků nebo provádění konkrétních úkolů. Tyto metody pomáhají psychologům pochopit různé aspekty myšlení, emocí a chování pacienta. Zde jsou některé z hlavních způsobů, jakými psychologové používají tyto testy. 1. Projektivní testy. Například Rorschachův test, inkoustové skvrny nebo test kreslení postavy mohou odhalit skryté myšlenky a pocity pacienta. Pacienti reagují na neurčité podněty, což může odhalit jejich vnitřní svět. 2. Kognitivní a výkonnostní testy. Testy jako například Wechslerova inteligenční škála nebo testy na pozornost a paměť mohou pomoci identifikovat kognitivní poruchy, jako jsou poruchy pozornosti nebo paměti. 3. Dotazníky a sebeposuzovací škály. Dotazníky jako Beckova depresivní škála nebo MMPI, Minnesota Multiphasic Personality Inventory, mohou pomoci psychologům posoudit různé psychické stavy a poruchy na základě odpovědí pacienta. 4. Pozorování. Psychologové často sledují chování pacienta během testování a v běžných situacích. Toto pozorování může zahrnovat řeč těla, tón hlasu a další neverbální znaky. Klinický rozhovor. Rozhovory s pacientem a jeho rodinou nebo blízkými osobami poskytují důležité informace o historii a aktuálním stavu pacienta. Psychologové kladou otázky týkající se symptomů, historie nemocí, sociálních a rodinných vztahů a tak dále. Pomocí kombinace těchto metod mohou psychologové získat komplexní obraz o psychickém stavu pacienta a diagnostikovat různé poruchy. Každý test a metoda má svou specifickou roli a přispívá k celkové diagnostice. Ty brjo. Tak. A teď mě napadlo úplně, jak teď mi vysvětlovala toho psychologa, kruci. Teď jsem se jí na něco chtěl zeptat, kruci, na něco zdravotnické. Jo. Mohu prosím tě poprosit, co to je Heimlichův manévr? Já to vím. Heimlichův manévr je záchranná technika používaná k odstranění cizího předmětu z dýchacích cest osoby, která se dusí. Tento postup byl pojmenován po Dr. Henrym Heimlichovi, který ho poprvé popsal v roce 1974. Technika spočívá v rychlých stlačeních břicha, což vytváří tlak na bránici a pomáhá vytlačit uvízlý předmět z dýchacích cest. Postup provedení Heimlichova manévru je následující. Postav se za postiženého. Stůj za osobou, která se dusí, a mírně ji nakloň dopředu. Dívej, rukama rukama obejmi osobu kolem pasu. 3. Pěst a dlaň. Jednu ruku sevři v pěst a polož ji mezi pupek a spodní část hrudní kosti. 4. Stlačování. Druhou rukou pevně chyť pěst a rychlými směrem nahoru namířenými stahy stlač břicho osoby. Opakuj stlačení, dokud cizí předmět nevyjde z dýchacích cest, nebo dokud osoba nezačne zmrzat. Už vím, na co se jí zeptám dál. Manévr může být velmi účinný při zachraňování životů v situacích, kdy se někdo dusí, a je důležité vědět, jak ho správně provést. Dál se zeptám. Při akutní bolesti zubu je možný zavolat na záchrannou službu? Není to třeba zneužití, nemusím se toho bát, nebo jak to funguje? Při akutní bolesti zubů je obecně lepší kontaktovat zubaře nebo zubní pohotovost. Záchranná služba OPRACAP v Česku je určena pro život ohrožující stavy, jako jsou infarkty, mrtvice, těžká zranění nebo dušnost. Zavolat na záchrannou službu kvůli bolesti zubu by mohlo být považováno za zneužití, protože jejich kapacity jsou určeny pro urgentní medicínské případy. Nicméně,
Pokud je bolest zubu natolik silná, že máš například symptomy jako vysokou horečku, otok obličeje nebo potíže s dýcháním, pak by to mohlo být považováno za urgentní stav a zavolání záchranné služby by mohlo být oprávněné. V každém případě je dobré se předem informovat a pokusit se kontaktovat zubaře nebo zubní pohotovost, které jsou lépe vybaveny k řešení problémů se zuby. Pokud je to mimo ordinační hodiny, některá města mají 24-hodinové zubní pohotovosti, které mohou poskytnout nezbytnou péči. Tak, a teď mi to řekněte. Jo, teď jako... To je trošku debilita, jo, našeho státu. No nic, já si myslím, že tohleto povídáníčko asi stačí. No, kecáme s ní půl hodiny. Tak, tohle povídáníčko asi stačí. A ještě se tě zeptáme na poslední otázku. Ty seš děvče asi v koncích. Znova. Kdo je autorem her Farming Simulator a Mafia 2? Hra Farming Simulator byla vytvořena švýcarským vývojářským studiem Giant Software. Tato série simulací farmaření je velmi populární a umožňuje hráčům řídit farmu, pěstovat plodiny, chovat zvířata a spravovat zemědělské stroje. Hra Mafia Die byla vyvinuta českým studiem Dvakeček, dříve známým jako Illusion Softworks. Tato akční adventura je pokračováním hry Mafia The City of Lost Heaven a sleduje příběh Vito Scaletta, italského imigranta, který se zaplete s mafií. Obě studia jsou známá pro své kvalitní a úspěšné hry v jejich žánrech. Ty brdo. Člověče, tak tohleto si vemu do dílny. Kámo, tak to si vemu do dílny. Takže jo, takže jsme si popovídali s umělou inteligencí a já se s vámi loučím a zase udrátím k někdy. Čau.